Takže haló lidi, zdravím vás a vítám vás u mé úplně první bitvy za Call of the Beast, za tuto armádu těchto těch ošklivých, hrozivých válečníků. Já asi vozem nepůjdu, to ne. Schopnosti mu nechám tohleto. Přidám mi to, kolik mu to... Wow, to dává docela dost, docela se toho bojím to použít, já do toho ne... tady půjdeme taky proti bestým. Takže uvidíme, já si vezmu... tady s tímhletím cigorem. Je to tak. Kde ho máme? Mantikoru, ne, já nechci mantikoru, já chci... Tady tohleto. Tady ta magie se mi líbí, ale poměrně je to velmi drahý. Takže to je taky docela zajímavá věc, co dělá předsunuté postavení. To mi je docela jedno. Jo, snažím se vybrat teďka armádu nebo ty jednotky, se kterýma půjdeme do bitvy. Předsunuté půjdeme asi tady za armádu těch. Taková moje představa. Pak já chci určitě minotaury. A... pak tohodle. Ale teď nad tím přemýšlím, že by se hodilo možná mizerné velitelské schopnosti obrana proti čelnímu útoku velikých. Očkat. Děláme to takhle. Děláme to po staru. To je 1300, to je poměrně dost, už jsme utratili. A teď by to chtělo ještě něčím doplnit, protože se mi to zdá furt docela slabý. A když vezmeme jízdu ne, ale on může mít cokoliv vlastně, takže smečka. Mně napadá, že bychom si mohli vzít jízdu, a to se na 350, tak takhle. Zkusíme to takhle, dáme rovnou zahájit bitvu. Já uvidím, jak to půjde. Nevím, nemám ani absolutně ánung. Vybral jsem si něco, co bych si myslel, že by mohlo fungovat. Bonus proti velikým. Myslím si, že tohle by takhle mohlo jít. Mám trošku nad tím pochybnosti. Ale vzhledem k tomu, že tady tyhle ty příšery moc nemají bonus proti velikým obecně, tak mám takovou do jistý míry naději, že by nemuseli být až tak brutálně slabí. Že by stále se mohli dokonce slušně udržet. Potom tady máme minotaury, tyhle ty minotaury, myslím si, že pokud on si vezme jakýkoliv monstra nebo jakoukoliv jízdu, bychom je měli pokořit. A Cigora, je to střelecká jednotka, dává strach, což nám může v boji poměrně doznačně pomoct. A navíc je právě artilérie. My si musíme dát pozor na to, o čem jsem mluvil před malou chvilkou. A to je to, že... že Cigora může mít taky. A on má docela solidní dostřel. Takže bychom měli mít roztažené jednotky, aby jsme předešli tomu, že by nás mohl nějak významně trefit, což bychom rozhodně nechtěli. Ale je to zajímavý, aspoň v Call of the Beast jdeme pro beastové proti beastům, což je velmi zajímavý. A bude velmi zajímavý sledovat i vlastně, co on má. Předpokládám, že tuhletu bitvu zajisté prohraji. Protože nejsem zkušený s těmito novými potvorami. A hráč, proti kterýmu jdu, tak může mít už nějaké přece jenom zkušenosti. Tak. Máme 21 magie. To
znamená, my uděláme to, že jakmile se nám to zapne a budeme moct, kde ho máme tady, tak bychom to hnedka použili. Aby jsme měli rovnou Cigora jako takovýho. O, foj, roztáhnu jednotky. Tak, rovnou dáme teda vyvolat. Uvidíme, jestli náhodou... Víte, že teďka už máme dva, takže velmi rychle jsme zvedli svoji vojenskou kapacitu. Což právě to je jediná věc, od který právě já přemýšlím, jak hodně efektivní a jak hodně silná bude právě v online bitvách. Jak se může stát, že tohleto vyvolání bude mít opravdu dramatický dopad na bitevní pole, jako takové. Ale to ještě nevím. Co tady má vepředu? On má... tři krvalačný bíky. To je zajímavý, ale oni vypadají jako krutně teda. Co se dá říct teda. No, vy hlavně centrujte tady tyhle ty. Máme Manticoru. No, aspoň vidíme Manticoru. Co znamená, že určitě došlo... Způsobí zraní kouze útvaru silnější proti mnoha jednotkám. Myslím, že proti mnoha protivníkům. Co je proti tomu Počkat, tady bylo něco určitě proti... proti mnoha jednotkám. Způsobí silnější proti boji proti mnoha protivníkům. Tak. My velkém zautočíme. Tak uvidíme, to mě docela zajímá. Mě docela zajímá, jak to dopadne. A výborně, takže zautočíme na tady, na ty jednotky. Teďka už budeme centrovat tady tohle. Tak s šamanem bychom mohli něco. Přímé poškození, vřeštění. Co byl ten výbuch, exploze, tohle. Tak. A teďka to zaměříme všechno našima. Tak, co se týká jeho bíků, tak koukám, že ty jsou na tom poměrně dost blbě, ale já pošlu podpory, protože se mi to zdá, že tady mi to může probourat. Tak, vy útok tam. A to jsou nepřátelští. Přece jenom jako nutno dodat, že jsou to opravdu silné jednotky. Takže se na ně vrhneme. Tak, podařilo se mi, myslím, napáchat docela slušné ztráty. Má tady bohužel střelce, což mi úplně nezrovna vyhovuje, abych popravdě řekl. To je zrovna situace, kdyby se mi hodilo, kdyby tam ty střelce neměl. Což je jako poměrně docela dost logický. No dobrá, my budeme muset se zkusit dostat do těch střelců. Tady s tímhle tím asi nic víc jako nevymyslím, než že to bude pokus... útok. Ale jo, jde to dolů. Tak. Tak, kde jsme měli exploze? Silnější proti mnoha protivníkům. Exploze. Zase použijeme. Jo, tady třeba podívejte se. Vidíte, že třeba tady ten obr proti tým Matnikoře moc nemá moc velnou naději. Tenhle ten obr by mohl střílet spíš, než se válet šunky. Ale začíná to trošku ustupovat.
Tady třeba co koukám, tak Kentaurovi se poměrně dost daří, takže to je to docela zajímavá informace. Kevrační bík sice stojí opravdu hodně, ale jeho schopnost je poměrně dost drtivá. Zatímco tady pán Bestý, tady tenhle ten moc nevydrží, kolik má kilů, jeden, takže to nebylo zas tak slavný a Manticora rozhodně sežere Cigora. To je docela potřeba si uvědomit v jakýkoliv bitvě. A třeba co koukám, tak ten můj Cigor na tom není vůbec dobře. A jeho střelci si myslím, že páchají docela solidní ztráty. 26, no není to nic, není to nic moc, ale stále je to poměrně docela značný podíl na těch mých kopitnicích. A výborně, já jsem tady zapomněl na jedné jednotky, jak mluvím a koukám, tak zapomínám ovládat, dobrá. Ale krvelačný bík teda opravdu hodně dobrý, takže tady ta jednotka je extrémně zabijácká. Cigor solidní, ale já si bych příště radši vyvolal zuřivou Manticoru, když na to koukám. Ta bude mnohem účinnější v té bitvě. Pošlu zpátky. Tok, pojď. Tak, takže jsme úspěšně prohráli první bitvu. A jdeme se podívat na to, jak to dopadlo celkově. Takže jeho... Jo, Khazarak jednooký, takže to byla chyba. Protože podívejte se, ten napáchal hodně ztrát, sice ho použil líp než já, uznávám. Krvelačný bík. Ale jo, stáli proti Minotaurům. 51, to je hodně solidní. Takže jo, takže tady jste to viděli. Dát si na to majzla. Protože je vidět, že třeba krvelačný bík se opravdu hodně vyplatí. Protože dokáže stát proti právě těm Minotaurům. A míň zaplatit za tyhle ty jednotky, které vzhledem k tomu, že on je použil lépe než já jsem doufal, že ty bíky srazíme dřív, než se jeho vrhnou do bitvy, tak se to nepovedlo. Střelci asi mají důvod, obzvláště proti někomu, a byla velká chyba vyvolání druhého Cigora, tam měla být Manticora. Ale Cigor taky se mu povedlo docela kilu, docela 59, teď ty stály proti Minotauru. Takže jo, vážení, tohle to bylo první live za Bestie. Úspěšně jsme prohráli, ale to je spíš poučení z toho, jak to nedělat. Takže pro příště já tuto rasu budu aktivně trénovat, aktivně zkoušet, abych mohl přinést brzo nějaký pohled s čím a jak bojovat a co je za tu rasu opravdu hodně kvalitní. Já se s vámi prozatím loučím a aloha.